Nesmíte se ptát. Jaký je dneska datum dneska? Nesmíte se ptát, musíte prostě jenom říct. Co, dneska mám dostat tak Matthew ještě nebyl, Matthew, pojď tam volí. Tak zkusíme něco jednoduššího, tak třeba, co to je operativní podmiňování? Pokud ta operace bude dobrá, tak ta podmínka se uskuteční. Takže operativní podmiňování. Chvíli ten subjekt, ten, který se snaží něco naučit, protože je to druh učení, tak co musí být? Jaký aktivní nebo pasivní? No tak v případě lobotomy já jsem pasivní. Tak zkusíme něco jiného. Jaký je rozdíl mezi frustrací a deprivací? Tak deprivovaný by asi pedofil byl, kdyby nemohl najít svoji zakopanou oběť. Frustrovaný by byl, kdyby potom cestoval 1000 kilometrů do Disneylandu a zjistil, že je zavřený. Tak, zkusíme poslední otázky. Co je to psychologie nenutí? Když třeba po pátečním večeru budu půl hodiny bez prše schoulený v klubíčku. Můžem. Tak jako my jo, ticho. Jde to moc rychle. No, co máš na oběd? Bez tak rýžu. Rýžu? Co děláš? Máme někoho, kdo by chtěl být dobrovolně zkoušený? David. Můžeš na základ. Ještě. Tak Jiříku, pojď. Můžem? Zeptejte se. Tak napiš vzorec polymetyl metakrylatu. Může začít tím jednodušším. Kyselina akrylová, pak z ní uděláš metakrylovou a pak uděláš metylester a pak to spolymeruješ. To nevypadá jako dobrý začátek. Ne, metakrylová kyselina není karboxylová. To je nenasycená karboxylová kyselina. Tohle víš? To vypadá taky dobře. To už ne. Až teď. Moji milí, na pořadu dnes budou funkční deriváty karboxylových kyselin. Vyjmenujeme si je soli, halogenidy, amidy, anhydridy a naposledy jsme si nechali estery karboxylových kyselin. A teď si je zapíšeme na tabuli. Kyselina poskytne skupinu OH, alkohol poskytne vodík. Spojí dohromady a máme ester. Uhlík, vodík, kyslík, dvojná vazba, pokračujeme, píšeme šipku a výsledkem je ester připravený. Tak, začneme uhlíkem, vodík, základ
válečky s uhlíkem. Tady máme nějaký vodík, kyslík, dvojnou vazbu. To si to fakt nepamatujete. Ne? Tak na co jsme ty pokusy dělali? Ty si to taky nepamatuješ? Ty máš seminář a taky si to nepamatuješ? A vy mě zničíte. Tak co? Můžeme. Musíš mi říct jako akce. Tak, někoho si vyzkoušíme. A můžete. To mám říct? No, to musíte říct. Bueno, alguien sabe empezar. ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Dónde está? 4A. Ajá. Bueno, entonces a la pizarra sale. Kateřina Judličková. Kateřina Judličková. Můžeme. Už. Říkám, že jo. Ale to musí být nahlas. Pardon, akce. Já už se špatně slyším. Tak. Bueno, ještě. Si mě rozumím. Tak to by se mi to nepovedlo. Pardon. Tak. Tak můžeme. No, ale to je Němčinář. Já se jí zeptejte na něco, ona řekne, jak že neví. No počkej, ale já mám diktovat ty věty jim, ne? Nejprve. Ne, teďka točím jí. A to jsme si neříkali. No to jsme si teda říkali. Akce. Když jsem byla malá, moje babička... Když jsem byla malá, moje babička mi vařívala cízrnu. Kačí. Já musím ještě A cízrnu na čočku. cízrnu. La segunda. José María si nemyslí, že by být taková šmrtka, jak se o ní říká. José María si nemyslí, že je být taková šmrtka, jak se o ní říká. La tercera. José María si nemyslí, že je být taková šmrtka, jak se o ní říká. La tercera. Stačí. Stačí. Esto. Minulý rok jsem byla na fotbalovém zápasu Real Madrid. Před rokem, když jsem v Madridu potkal Ronalda. Před 14 dny jsem si koupila lístek na fotbalový zápas FC Barcelona Real Madrid. Včera vyhrál Real Madrid. Vždycky jsem si myslela, že je Ronaldo nejlepší. Co si? Co by dělala Barcelona, kdyby neměla Argentince? Aspoň jednoho Hispánce. To je Messi. No, kdo to je? To je Messi. El burrito sabanero ilumina mi sendero, el burrito... Burrito s mokou. Moje Camino de Belém. Počkej, já teď jsem to zapomněl, jak to je. Burrito sabanero, moje Camino de Belém.
Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta, apúrate de burrito. Jo, na houpě. Bude Míša, máme Přidalovou. Zapíše. Haló? Hej, tak to máš ale dobrý. Já mám strašný problém, že prostě mě padají každý šat, já mám tak velký kozy, že prostě žádná podpesníka. Prostě jedna má tady křtivý, druhá má tady rovně, teď prostě teď prostě šaty padají, takže ale. Hej, padá mi každá podprsenka, já nevím, co mám dělat. Tančím a najednou prostě podprsenka je dole a teď prostě co tam mám dělat? Jako mám se tvářit úplně normálně, nebo jako co se stalo, ne? Tak pomaličku na záchod, ale i tak prostě každých 5 minut znova a znova. To je divný říkat, že mám třeba průjezd. On zaspal. Zítra donesu. Ríšo, pověz nám. Ríšo, máme literaturu a rozebíráme báseň číslo 7. Ríšo, které další písně znáš od Karla Kryla? Které jste už zmiňovali, abych se nenapadlo. Tak pojďte! Cestu, tím směrem, cítit se natáhne, jenom dál.